Karta handsfree usnadňuje život. Kartu stačí mít při příchodu k vozidlu u sebe a vozidlo se automaticky odemkne. Odemknutí vozidla je potvrzeno bliknutím směrových světel. Zkontrolujte, zda jsou dveře a víko zavazadlového prostoru řádně zavřeny, aby mohlo být vozidlo zamčeno. Při odchodu z vozidla vezměte kartu handsfree s sebou a vozidlo se automaticky zamkne, jakmile opustíte přístupovou oblast. Výstražná světla dvakrát bliknou. Vozidlo můžete zamknout také ručně, a to stiskem tohoto tlačítka na kartě a druhým tlačítkem vozidlo odemknete. Pomocí tohoto tlačítka na kartě můžete na dálku zapnout nebo vypnout světla vozidla, díky čemuž vozidlo snáze najdete například na parkovišti. Toto tlačítko slouží k odemknutí zavazadlového prostoru. V případě potřeby lze použít také klíč zabudovaný do karty Dacia. Přístup k němu získáte vysunutím pouzdra tímto způsobem.